Zdraví vás Maldru dalšího pokračování Let's Play ze hry Far Cry. V předešlém díle jsme se prokousávali s dmy laboratoří a samozřejmě poprvé jsme tam narazili na mutanty. Není to tak hrozný, jak jsem si myslel, jak si pamatuju, ale tenkrát v té době jsem byl malej capart a byl jsem z toho totálně vysraný. Teď už mě to tak nějak nepřijde. Každopádně loadnem si znovu. Tak jo, máme tady opět menší rekapitulaci z konce posledního dílu a my se musíme prokousat teďka tímhle bunkrem. Dobrá, jak jsme na tom s P90? Žádná sláva, takže si myslím, že chvilku budeme používat. Tak, co teď? Jo. Chvilku asi budeme používat M4. Tady jsou dvířka, tak jo. Co to bylo? Nic, to se ti jen zdálo. Ou, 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 ou. Kde se vzal tady dole? OK, tak já si myslím, že teď už by to mělo být v cajku. Aha, už vím, kde se vzal. Do P90 nic moc. Takže necháme si M4. Prvně mrknu sem nahoru. A nebo dolů. K sakru, tohle je hrůza. Člověk aby věděl, kam vůbec má nebo nemá jít. Tak jo, prvně zkusíme dolů. Slyšíš něco? Ne, neslyším. To je asi ono, vy si můžete zvolit více cest, vy můžete jít horem, spodem. Jo, to je asi ono. Tady jsme je mohli překvapit ze zhora. Ou, anebo oni mě překvapí ze zdola. Ten alarm není vůbec dobrý. Nic se tady neděje. Ou, mutanti. To není dobrý. Ty brjo, tady je nějaký super mutant. Wow. Evidentně nějaký pokusy. Ten už má teda pořádnou držku. Dobře, chlapec je naštvaný. Asi si myslel, že jsem mu tady rozkuchal mamku. Ne, já to nebyl, sorry. Jdu na to! Jo, to jsou pravděpodobně ty posily. Ale každopádně posily mají kevlar a možná i nějakou tu lékárnu a já jsem teď ty lékárny tady všechny vybral, ne? To není dobrý, dámy a pánové. Technicky vzato jsme mrtví, pokud teďka nenajdu nějakou lékárničku. Aha, dobře. Tak jo, dobře, dáme si to znova, dámy a pánové. Každopádně už víme, kde jsou. Pokud možno musíme deaktivovat ten alarm. A musíme si hodně dát pozor na... To je on! Sejmu tě! Na mutanty. Kde seš? Tak, ještě tady byl čtvrtý někde, ale...
Co to bylo? Nic. Žádný alarm spouštět nebudeš, Xindle. Páni, co to ksaknuje? Co vidíš? Absolutně nemám ponětí, ale tohle určitě není žádný opičák. Jo, to teda ne. Tak fajn. Tohle bychom měli. Ani se ne. Se ti to. Wow, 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 wow. Wow. Chlapci umějí pěkně skákat, koukám. Je vás tady víc? Asi ne. Ani to nechci zjišťovat. Otázka ještě je, zda... A, to je klasická bouchačka, tu fakt jako nechci. Jestli si umí otevřít dveře, mutanti. Vybro, umí. Tak to je halus. Dobře. Tady asi nic kloudného mít nebudem. Tahle šachta se mi nelíbí už z principu. Já si myslím, že jdu zle, protože se budu vracet podle mě. Sejměte ho! Tyvo, to si děláš srandu. Skripty podělané. To je normálně cápek se... objeví tady za mnou. To není možný, hele. Takže asi není dobrý jít vyloženě zpátky stejnou cestou, protože aktivujete ty skripty a... A, radši tam nepolezu. Ani bych se nedivil, kdyby tady teďka byli dvakrát ti mutanti. Těžko říct. Dobrá, hra je uložená. Tady máme kevlar naštěstí. Takže menší vysvobození. No jo, a cestou dolů pravděpodobně budeme pokračovat dál. Tyjo, bouchlo to jak atomovka. Trošku jsem si ubral kevlaru, to je škoda. Tak jo. Vylákejte ho. A ty si myslíš, že se nechám? Dobře. Musím být opatrnej, protože... Jo, tak tenhle chtěl, aby mě vylákali. Tak to pak jo. Fajn, tady bych jenom prošel sem konc. A nebo ne, počkej. Já sem schválně půjdu. A mrknu, co je tady. Tady jsou nějaký laborky možná. Jo, dobře, kevlár, náboje, granáty, super, P90 trošku dobitá, M4 relativně taky, nikde nejsou, a ty zvuky zněly někde tady odsaď, což se mi nelíbí. Ty brďo. Jo, zdá se, že pánů mutantů je tady víc.
K sakru. Já vím, že na spoutanýho, zavřenýho bysme neměli střílet, ale jako dámy a pánové, k sakru, to jsou mutanti. To prostě nemůžeme nechat jenom tak. Kdyby to někdo odevřel a pustil nám je dozad, tak rozhodně nadšenej z toho dvakrát nebudu. Dobře, tady už je to samej mutant. Což není dvakrát moc dobrý. Ale koukám, je tady dost lékáren a dost kevlaru, takže bych se sem mohl ještě vrátit, kdyby mě třeba někdo trošku pochroumal a doplnit si zdraví. Jo, teď jsou toho rotačáku. To je krásný. Dobře. Jo, mutanti a vojáci, tak já si počkám, až oni se pěkně pořežou mezi sebou. Ještě tady nějaký je. Jo, tady seš, ty vošklivá zrůdičko. A tady ještě jeden, dáme se. Tak fajn. Zdá se, že profesor tady dělá nějaké opravdu velmi nekalé výzkumy. A nechci vědět, odkud ty mutanty bere. Myslím, že jsem něco viděl. Já taky. Co to bylo? A, stín. Tak, ještě tady bude jeden. Paráda. Tady můžeme udělat kukuč. Oh, vrtulník. Sakru, škoda. Ale pravděpodobně udělal výsadek. Zase tady máme lékárny s kevlarem, takže se můžeme vrátit v případě nouze. Můj vyhledávač tě detekuje u ohrad pro trigeny. Pokud by se ti nějak podařilo spustit nouzové vypuštění, mohl bys provést pekelnou diverzi a uvolnit si ruce. Slyšel jsi to? Já je vypustím z klece a on je tam povraždí. Tam je! Jak se ti to líbí? Mně moc, koukejte. Tak co? Ty brďo, chlapci přežili. Už běží. Ty to jsou dobrý sprinteři. Tak jo, teď už můžu dolů. Celkem v klidu. Aspoň doufám. Mutanti zabití. Nějací vojáci doufám taky. Slyšel jsi to? Sejměte to! Sakra! Jdu na to! Sakra! Hej! Mám kulku se tvým jménem! Dobře, mutanti. Na kopu tě prdám! To si nemyslím. Wow, tamhle se to nějak trousí nahoře. Obávám se, aby tady po mně nezačali skákat ze zhora. Ty brďo. Ty seš nějakej hlítej. Wow. Dobře. Musíme být k sakru opatrný teď.
Uberem náboje. Koukám, P90 máme plno. Takže zase chvilku budem používat jí, protože M4 dochází. Jo, takhle jsme je mohli pěkně zabít taky. Žoldáci jsou tady, hni sebou, Jacku, nemáš moc času. Nepovídej, fakt nemám moc času. To je mi jasný. Máme tady Animaidu. Valerii. Berou do vrtulníku, ale nakonec jí tam skopnul. To nestihnem. Dobře ona. Cože? Ty brý, jak mi dala kopačku do držky. To je docela drsná burka. Až tak. Nekecej. Valerie Constantine, CIA. I'm here on assignment. You could have mentioned that back in port. How did I get so lucky? None of the other beach bombs had special forces training. You had me checked out? Company policy. Then you know I'm a bit out of practice. It's just like riding a bike. I'm listening. CIA has an undercover operative on this island. We lost contact almost 10 weeks ago. Yeah, Doyle? Mission accomplished. Doyle, it's Val. Where are you? We'll catch up later. You've got to keep moving. Go another few hundred yards and you'll find cages holding untrained hostages. You've got to release them. That should keep the security forces off your back for a while. Copy that. Untrained Trigens? You mean some of them are trained? Come on. Jo, takže tady Valerie ze CIA pořád tady nakrucuje prdelkou a ceckama tady před Jackem. Jako první věc, zlikviduj elektrárnu. Fajn, udělám to, ale chci vědět, co se to... Až zničíš elektrárnu, tak se sejdeme v Kriegerově hlavním archivu. Dobře, ty jsi trošku drsná, fešanda ze CIA. Tak tedy dobrá. Vydáme se po té elektrárně, vememe to tady džunglou. K sakru. Nevím, jestli džunglí. To byl dobrý nápad. Musím se spolíhat na zvuky. Protože je to tady... Poslouchej, nedaleko je malý tábor a jeho velitel má nějaký speciální noktovizor. Bude se ti hodit k orientaci v elektrárně. Něco jsem chtěl. Jo, mutanti vydávají zvuky. Takže se můžete krásně orientovat podle nich. Samozřejmě... Je můžete identifikovat i pomocí dalekohledu. Protože on snímá zvuky též. Tak jo, tady máme dva vojáky. Co se tady stalo? Zůstaň tady, sešenu pomoc. Nezeženeš žádnou pomoc. Jo, koupil to pěkně dozad, takže v pohodě. Tady někde je ještě nějaký fešák jeden. Někde. Tak, no tak lehni už. Super. Ty bro, druhý člun. To je nepříjemný. Dobře, takže chlapce jsme pokosili relativně v pohodě.
Dali nám nějaký ty náboje, to beru. Oh, počka, kdo mě vidí? Ty kráso! Jo, tak tihle raketomečíci, dámy a pánové, to jsou pěkní parchanti. Můj kevlar je v háji. To jsou docela naštvanej. A tady běhají. Tady běhají chlapci. Tak jo, kde seš? Nic se tady nestalo. Nikam nejdeš. To ještě, že slyšíte ty jejich kroky, to je právě úplně bomba. Sice jste neměli žádný, řekněme, pomůcky na minimapě, jenom zelenou tečku, která vám jakž takž trošku určovala směr jejich, pokud jste je odhalili už před tím dalekohledem, ale to bylo tak všecko. Víc ani ranů. No, tady jich je docela hodně, dámy a pánové, takže... Tak jo, někdo sem jde. Teď jsem tě dostal. Nedostal jsi mě. Ty brdě, jsem si myslel, že je to on. Já myslím, že tohle... Trošku jakoby... Nechám bejt, vemu si místo P90 zase M4. Protože tady těch nábojů bude dost. A dávkování je samozřejmě můj kámoš největší. Ou, to bolet. Nechci umřít. Dobře, cápek je dole. Nicméně, já jsem trošku v háji, protože mám opravdu jen trošilinečku života. A pokud tady teď nezaberu nějakou... lékárnu, tak jsou v háji a oni určitě se střelí. Tady přes barák, já už to úplně vidím. Buďte ve střehu. Jo, to není lékárna. Boha jeho. Já myslím, že to byla lékárna, dámy a pánové. On je to nějaký talíř jenom. Boha. Jeden jediný cápek. A jestli mě teď sejme, tak... Tohle je nepříjemný. To je hodně nepříjemný. Dobře, je po něm a rychle hledej. Hledej, já potřebuju lékárnu. Kevlar. Super. Aspoň něco. Náboje, to též berem. No nic moc do té M4. Ty brjo, kde to bylo? Bouchne to. Nebouchne nic. No koukám, že lékárnu jsme tam taky někde vzali, ale...
Ještě mě někdo vidí. Někde. Támhle. Tak jo, to by mělo být. Oh, dobře. Koukám, chlapci si zavolali posily a jsou tady rozlezlí úplně všude. No nic, uděláme to, pro co jsme sem přišli, alespoň doufám. Co máme udělat tady? Co tu k sakru mám udělat? Stačí, když půjdeš pořád po cestě džunglí. Označil jsem to na tvém GPS, takže to nemůžeš minout. Ale chraň si prdel, po útěku Trigenu posílili hlídky. Po útěku čeho? Jakých Trigenů zase? To už se mi nelíbí jenom z principu. Dobře, vememe si tady. Jo, tak tohle asi budou ty Trigeny někde, ne? Ou. Dobře, dva jsme sundali. Tam to zkusíme trochu pokropit, ale... Nemyslím si, že to dvakrát moc pomůže. Já si myslím, že pěškobusem to bude lepší. Stejně bychom se dál nedostali, tady je spadená kláda. Jo, užiju si to. Žádná pomoc, frajere. Seš v tom sám. Ty brďo. Zase raketometčík, to je docela nepříjemný. Dobře mě se smažil. Dobrá, je po něm. Nádhera. Ukázková práce, nicméně lékárnička by potěšila, dámy a pánové. Jo, někdo ji tady měl. A i s troškou kevlaru, což je fajn. Mrkneme do baráku, tam myslím se válela též lékárna na stole. Krása. Náboje, kevlar. Super jsme, maximálně posilnění a můžeme jít dál. Můžeme jít dále džunglí. No ale jak se používá to noční vidění? Nebo ten... Ta blbost, kterou jsme si teďka nasadili, nebo kterou jsme zebrali. Máme tam i tu baterku, že jo, ale... Aha, to je granát, to ne. Oh, to ne, nevyhazovat, fuj. Téčkem. Tak to jo. Jo, a ono se to aj dobíjí, koukám. Takže to je night vision, který se mi určitě bude hodit.
Tak jo, cápci jsou dole. Nicméně ještě bude jeden někde, jo. Au. Používá se to téčkem a tady krásně vidíte, jak jsou růžový. Ještě jsou trošku teplí, čerstvě zabití. Fajn. Jak jsme na tom s nábojema u jiných zbraní? No. Střídavě v oblačno. Myslím, že zatím zůstaneme u M4. Tak. Co tady na kopečku? Žádný překvapení, žádný raketometčík, který by si tady ze mě dělal dobrý den. Oh shit. Abychom zničili elektrárnu, budeme muset způsobit nárazovou vlnu. Nejdřív budeš muset najít předáka a prohlídnout si plány. Pak bych měl být schopný určit kritické uzly. Sakru. To není vůbec pěkný, dámy a pánové. Sejmu jsem ho nebo ne? Ne. Takhle akorát plejtva municí. To se mi nelíbí. Jako bych slyšel kroky zprava, ale... Kdo pak se mě tady schovává v keříku? Jo, byl tady někdo za mnou. A jich tu víc. Ty brďo, k sakru, jich tady hodně. Levé křídlo. Mrtvé. Kde je? Vylez. Dobře, raneři jsou tuhý. Jo, oni měli tady ještě kemp, tak to pak jo. Našel jsem tě. Ty brďo, ohoho. Musíme být k sakru opatrný. Tady udělali výsadek. Což je nepříjemný, musíme očekávat alespoň 3 borce. Dobře, tady je velký kůlový. Celkem by mě bodl kevlar. Nezlobil bych se. A, děkuji. Dobře, generátor v háji. No a teď už jenom očekávám, kde byl ten výsadek. O, počkej. Tam je někde nějaký fešák. A, už ho vidím. Už ho vidím. Dobrý, a je dole. Ten vrtulník hlídkující mě tady taky trošku znervózňuje.
si můžu poradit úplně jinak. Já si ho trefím ovšem. Teď snad. Jo, krása. Jo, ale do raketometu už nemám moc nábojů. Což není dvakrát dobrý. Oh. Ale to nevadí. Tak jo, chlapci mě trošku zmerčili. Támhle je. Taky jsem tě viděl. Doufám, že nepůjdeš tady ke kulometu. Někdo další na popravičku? Tak, tady je všude zamčíno. Tak, vezmeme zase M4. A už tady je někde jeden borec. Pravděpodobně. Ty brďo, tak těch tady bude víc asi. Není v pořádku. Sprinter s raketometem. Tak to není vůbec dobrý, dámy a pánové. Ne, já jsem skočil dolů. Ale na druhou stranu... Kde je ta bazuka? Výborně, máme 4 rakety. Občas je dobrý si tam zajít k němu. Hezky schovaný. Ale našel jsem tě. Hehehehe. Jaký Falcon? Aha, on má obyčejnou pistolku. Takže je šance ji získat, nicméně mačeta, tu asi nezískáme už. Už si našel předáka? Jo, leží tady. Právě se dívám do těch plánů. Vypadá to, že hlavní uzly jsou v sekcích 4, 5 a 7. Výborně, teď se dostan dovnitř elektrárny, abych ti mohl vyznačit cílové oblasti. Zlom vás, Jacku. Ajajajajaj. Tohle se mi nelíbí už z principu, ale OK. Já mrknu jenom sem, jestli tady třeba nemáme, ano, výborně. No, nádhera, i do raketometu jsme dostali nějaký dárečky. Já si myslím, že tyhle 4 zbraně jsou asi nejlepší, zatím teda. A kudy dovnitř, tady musí být nějaký, o, ano, přesně, nějaká dvířka. A máme tady krásný loading, super. Jacku, dorazila jsem do Kriegerových archivů, jdu dovnitř. Neboj, vypadneme z tohohle šutru, než se naděješ. Mal, opatrně, nechci tě zas vytahovat z nějakého průšvihu. Jacku, první uzel bys už měl mít na kompasu. Až ho aktivuješ, označím další. Oh, co pak to je? Dámy a pánové, to vypadá jako... M5? MP5? Počkat. Co kdybych teda vyhodil tohle? A vzal si tohle. Oh, hahaha, je to tak. A ona je s tlumičem, takže jasná volba. Sakra. Co jiného než takovouhle zbraň? Asi nebude tak silná na střelbu, ale... Slyšel jsi to? Jsi v pořádku? Jo, nádhera. Takže tichá akce přichází. Hej!
vzhledem k tomu, že nedělám žádnej bordel, tak si tady teďka můžu chodit jak chci. Oni je absolutně nezmerčej a... Hlavně všechny musím postřílet dřív, než... Než si mě všimnou. Pak to bude všecko v pohodě. To je úplná nádhera. To je úplná nádhera, dámy a pánové. Každopádně mi do toho dochází náboje, což úplná jako nádhera moc není. Co to vzít tady džunglí? Ne, to nemůžu, ale můžu to vzít tady oklikou. Dostal jsi tak kulový. Oni možná tuší, že tady jsem, ale absolutně nemají ponětí, kde jsem. No a náboje ubejvají. Měl jsem 240 a mám teď velký kulový. Kam běžel? Pěkně vyčuraný vědci. Ovšem je mi k něčemu tady, ten vlez do té džungle. No, bojím se, abych tady nenarazil na nějaký mutanty. Můžu to třeba tady oběhnout, ale... Nebo to z burců na hulváta. Jo, tady jej... Teď nevím, jestli jsou dva nebo jeden. A co tam dělaj? Radši to nechci zjišťovat. Ale kdybych si tady zalehnul a zazumoval to. Čeká, kde oni byli? Tady. Tak, a měl by být klid. Relativně. Spíš si teda dáme tu MP5. Pač, to je takovej tichej zabiják. Zkusíme jít touhletou částí ostrova. Nevím, jestli je to dobrý nápad. Jo, myslím, že je docela zbytečný teďka plejtvat těma nábojema. Vylez. Mám kulku s tvým jménem. Co se tady stalo? Chytej! To sakra! Stihl to hodit. To je blbý, já si budu muset vzít zase M4, protože tohle je sice dobrá zbraň, tichá, ale... Bohužel, dámy a pánové. Kurva, co se tady stalo? Vidím tě, to je pro tebe! Ale moc toho nemám, no. A to je právě to špatný. Nic, asi vemu M4 zase. Než bude pozdě. Ale místo čeho? Raketomet je potřeba.
Snajperka taky. Wow, já hodil granát, tak jo. A už máme zase 3 kila. Parádička. Zdá se, že náboje přechováváme. A jenom se mění zbraně. Mhm. Můžu skočit dolů? Stane se něco? Čekat, já... Teoreticky můžu slanit. Čekaj, kdo mě viděl? Tamhle je nějaký frajer schovaný. To je... Celkem nepříjemný, ale... dobře. Celkem naslepo se mu sejmul. Absolutně jsem netušil, kam střílím, ale dal jsem to. Můžu to použít? Cože? Co tohle mělo být? To byl teleport, ne lanovka. Ale nestěžuju si. Teď se budu asi muset dostat nahoru. Protože další slanění je někde tady. Dobře. Upaluj. Ty brďo. To jsou fofry. Wow, jako beru. Tak jo, tamhle je evidentně nějaká další část základny, ale na to se můžu vyprdnout, protože náš cíl je tímhletým směrem. A proto tímhletým směrem půjdu taky. Dobře, hra byla uložena. Co? Vůbec nic? Tady se něco stalo? Já nic nevidím. Dámy a pánové, tady se něco stalo? Ale tady leží nějací ožráci jenom. Nevím, že by se tady něco mělo dít. Dobře, doufám, že tohle to vážně nebudu muset potřebovat nějakým způsobem s tímhle manipulovat. Jako pro srandu králíkům to tady není, ale... Jestli jsou ty dveře zamčený, jakože nejsou. Jo, on je tady někdo ještě. Nahoře. Too late. Apologize. No, naštěstí to máme loadnutý přímo v těchto místech, takže... Slyšíš něco? No, s životama na tom nejsme dvakrát dobře. Nic se tady neděje. Tak jo, tohle by bylo. Ještě to chce najít záchranku, a to jako myslím vážně. Bez kevlarů a toho nemůžu absolutně odejít. Dobře, máme tady další noční vidění, přístupovou kartu. Ale ještě se prvně porozhlídnu tady. Pač dobře víte, co chci. A bez toho nikam nejdu. Zkusíme. Op. Tak prej ne. Díky bohu, že nám to nevzalo nějaký životy. Ani tady nic nenajdu. To je jako vážně. Žádný skrytej kevlar ani lékárna. Ale. To je dost nepříjemný, dámy a pánové, takže jdeme jakoby... V celé budově mám horké body. Dej pozor, je tam spousta životů nebezpečných míst. Jdeme v podstatě na slepo. Slyšíš něco?
dobře, tak jsem to teda koupil. Jo, a zase jsme tady u téhle části. No nic, dámy a pánové, tady to bude asi trošičku bludišťátko. Já si myslím, že bychom to mohli tady utnout. Pokud se vám tenhle ten díl líbil, nezapomeňte dát palec nahoru, vpravo dole budete mít okno s odběrem mého kanálu, pokud chcete vidět víc mých videí, vpravo nahoře bude playlist na celou tuto sérii, vlevo budou nějaký dvě hry, které jsem nedávno hrál, a dole v popisku pod videem bude odkaz na moji facebookovou stránku na stream, tímto se s vámi loučím a u dalšího pokračování Let's Play ze hry Far Cry se budu těšit, čau.